Čínské stíhací letectvo nasazuje kromě stovky ruských Suchojů SU-30 a SU-35 také letouny vlastní produkce, které jsou s výjimkami do různé a převážně velké míry kopiemi dalších ruských strojů. Stále letá stovka letounů Shenyang J-8, který je odvozen od MiG-21. Od roku 1998 jsou ve službě stroje Chengdu J-10, o nich se spekuluje, že jim inspirací byly izraelské IAI Lavy. Od roku 2017 je ve službě Chengdu J-20, pokročilý letoun páté generace. Spolu s J-10 se letectvo opírá o 350 strojů Shenyang J-11, což je čínská varianta SU-27. Podle SU-33 vznikají námořní víceúčelové stíhací letouny Shenyang J-15 a J-16 odpovídající svou koncepcí letounům SU-30 a SU-35.